Takže dneska máme tady pár 3, bar 3, ochutnávačka Mario bonbonu. A oni jsou 3 příchutí jahodová, páru 2 to byla nemetková. Dneska to bude taková citronová pomerančová, se mi zdá. Normálně citronová nebo pomerančová, no. Určitě se podívejte i na pár 1 a na pár 2 a já to jdu teďka ochutnat. Ty kráso. Ty kráso, to je kyselý. Je to dobrý. Ten spodek je moc dobrý, a ten horek teda nic moc. To by dáme 8 z 10. Takový divný. V první páru to bylo 10 z 10, v druhém 9 z 10 a teďka 8 z 10. To je teda náhoda. Hele, tak podívejte se na všechny páry, tady ty už jste zkoukli, takže už nám zbývá jenom pár 2 a pár 1. Ty to byly všechny příchutě ve všech párech. Dejte like a odběr a zatím čau.